Já taky už ne. Zdarek si mě, dámy a pánové, právě mám tady s Ondřejem, s mým trenérem po tréninku. Tréninkový videa budete moci vidět v následujících dnech. No a teďka si teda tak nějak v rychlosti jenom pokecám, jak to vypadá, nevypadá. Ondra mě teda trénuje už asi měsíc a čtvrt, že? Nějakých 30-40 dní. Tak nějak, neposlat nějak dlouho. No a co říct teda k tomu začátku, hele, co se mě nejčastější dotazy ohledně trénování a podobně, tak bylo, jaký mám největší změny, jako když jsem byl bez tebe a teďka, když jsem s tebou. Tak asi v rychlosti jenom řeknu, že co jsem začal s Ondrou trénovat, tak samozřejmě on mě akorát dal takovou prasárnu do toho jídelníčku, prostě ten objem. Na druhou stranu už i to tak nějak jsem znal, jo, ale je fakt, že třeba se teďka začal hodně jíst, celkem prasácky. Ale jinak teďka ty změny, tady co byly, tak v tréninku poměrně minimum. A pokud jde o to, to říkám, tak to je jedna taková velká věc, nebo větší změna, že teda žeru jak prase. No a to asi důležitější a zajímavější je, co nás bude čekat teďka. A tam stejně asi do doby, než budou dva měsíce před soutěží, se asi nic tak nějak jít nebude, ne? Přibral jsem, než mě teda Ondra začal cvičit, tak jsem měl nějakých 101, teď mám 108 na lačno. To znamená, když se přežeru, tak budu mít těch necelých asi 110, když asi bych stoupil na váhu večer. Ale kvalitu nejsi tak moc, ne? Zalitej ne, jako kvalitu držím, což se celkem i jako nedivím, ale je to hodně ruku ruce v tom, že už mám x diet za sebou, jo. Přece jenom už trénu nějakých let, mi 25, cvičím od 16, pořádně cvičím od 18 let. A za těch 7 let samozřejmě, když už mám x diet za sebou, tak ta kvalita i v objemu se tak nějak posouvá, to je ruku v ruce, že i tak. Když mám teďka 108 kg, tak jsem žilnatý a kvalitní. Ale jinak teda, přibral jsem teda nějakých 7 kg. Nyní nás čeká ještě měsíc a půl objemu, což tam asi teďka žádný extra změny nebudou, ne? Nebo budeš je tam takhle něco mrzkat. Když přibíráš a do toho, tak prosím to nechat, nebudeme to slyšet. Když to prostě funguje, tak nebudeme tam mít jako zavedeno, má stejně jak tím cvičením. Prostě máš nějaký ty cviky a víš, že to roste a funguje na tobě, tak jako můžeš něco zkusit, že jo? Vy vlastně, co jste viděli s Ondrou, tak jsme se domluvili, že to budu dokopávat maltodextrinem, jo? Což jsem si koupil, nějaký 4 kg maltodextrinu a denně dávám asi 50, někdy 100 gramů, možná ani to ne, prostě maltodextrinu. To jsi právě, že začátku bál, že to bude dělat blbě na žaludek, víš? Ne, vůbec, já jsem takový prase, že já člověče, ty vole, můžu míchat 5. přes 9. a jsem celkem v pohodě. Jo? To znamená, teďka teda ještě ten měsíc a půl budu v objemu, tam se asi nic mít nebude. V objemu, prostě takový vytýka, uklidní se trošku. Jasný. Protože mě čeká závod celkem. Přesně tak, tím uklidnění myslíš asi hlavně to, že mám menší příjem bílkovin, což je ruku ruce v tom, aby furt nezatěžoval tělo, žaludek, játra, ledviny. Samozřejmě ledviny, takže mám teďka menší příjem bílkovin, což je poměrně důležitá věc a je fakt, že já jsem to moc nedělal. Poněvadž, než mi to řekl Ondra, tak já jsem měl prakticky denně těch 800 až kilogramů masa a fakt jakože celoročně a prakticky každý den, což je asi taky teda velká změna. Od té doby, co mě trénuje Ondra, takže teďka žeru sotva půl kila masa denně. Mám tak necelý půl kila masa a třeba 3-4 vajíčka, někdy. A jak jsme tedy říkali, teďka ještě měsíc a něco, to budu tak nějak dodržovat. A poté tedy důležitá věc, dva měsíce před soutěží to jak kdyby vypukne. To bude to hlavní a to bude už přímo ta příprava na soutěž. Kde tedy? Začne asi nějaká přísná dieta, počítám. Zvýšíme určitě přísun bílkovin. Zvýšíme přísun bílkovin, snažíme sachary. Právě se, kdyby tam mají dáš, aby to dělo, co šlo pro čistý. OK. Protože ono přece jenom kilo masa každý den, tak ty třeba se zase jdou rychle, že jo? Přesně tak. Ono tady tohle jako je taková problematika, která se až tak moc neřeší, nebo myslím si, že oni není moc jako takhle debat nebo tohle. Ono strašně snaží těch kluků a i ti sportovci řeší věci jako bílkoviny, BCAčka a nakopávači a pičoviny, ale takový ten základ jako vitamíny a minerály třeba, nebo trávicí enzymy, aby vůbec to tělo jak fungovalo, tak vůbec neřeší a to je právě, že víš co, to je prostě ten základ té pyramidy a nemůžeš tam mít pyramidu vole od poloviny a dávat tam prostě nějaký věci, které tě nakopnou na ten trénink, OK, ale ten základ prostě to nikdo neřeší. Co ale třeba po mně po naučení, což taky po x letech, co takhle cvičím, tak teďka si to tak ne jako uvědomuju, ale je to pro mě po naučení. Já jsem brával trávicí enzymy pouze do prasáckého objemu, abych stačil trávit. Když jsem byl pod Vláďou Pajíčem a měl jsem 600 a více sachru na den,
Nestíhal jsem to jíst, tak jsem si koupil, nebo bylo mi doporučeno právě od Vláďu Pajíče, trávicí enzymy od značky Survivor. A díky ním je fakt, že jsem potom stačil trávit to žrádlo. Jo, což je taky taková věc, ale třeba nenapadlo by mě jako dávat to i normálně do diety. Jo, nebo prostě žrat to i normálně. Tak ono většinou v tom objemu lidi si myslí, vole, že pořád máš, jako ono hodně dělá, že jo. Necháš tam kilo masa denně, vole, přidáš tam ještě sacharidy třeba. Tak jsem to dělal já. A to už to tělo nestíhá, že jo. Takže je lepší prostě do toho objemu dávat víc sacharidů, méně bílkovin, aby jako ty střeva a játra co odpočaly. A právě že do diety, když jedeš hodně těch bílkovin, hodně masa vlastně a ty střeva mají tendenci prostě jako se ne zaufujou, ale prostě je tam to hodně, stane to tělo trávit, tak prostě tam dáš trávit enzymy a jde to pořád jak to má. Napomáhá k tomu. Což jenom třeba vidíte, že jo, nebudu smrt, nebudu říkat jo, tohle, třeba tohle jsem teda dělal a byla to u mě chyba, jo. Což si třeba uvědomuji až teďka, tak každý dělá spoustu chyb, ale je fakt, že třeba tohle se nikdy neřešil. A dělal jsem to přesně, jak říkal Ondra, celoročně kilo masa na zdar, vole, a nic víc mě nezajímalo. OK, teď teda ta věc, jak jsme se bavili, 2 měsíce před soutěží, takže změna jídelníčku, to bude asi markantní v tom, že bude hodně bílkovin, méně sacharidů, méně tuku. A tam půjdeme asi první měsíc tak nějak rozumějš a druhý měsíc bude randál, ne? Nebo no, tak 30 dní před soutěžou potom začnou asi pod stovku, ne? Nebo stovky a... No, dáme tam vlny, ale tak to... No, jak to zvěděl, dáme tam vlny, že jo? Já tě budu poslouchat 100% nějak, no, ale vlny nemám brát. Ale nebudeme to dávat jako... Na nuly. Dva měsíce před soutěží, vole, středový vlny, to je blbost. Samozřejmě. Takový 7 až 10 týdnů si to dává. Ale jako ne takový tím stylem, jako že jsme tam dáš prostě nuly, vole, a to... Takže nuly budou, ale budou nebudou vůbec. Minimálně, co bych ti tam dal 100 až 50, si spíš těch to. Ale prostě dáme tam prostě začátku, tam dáš třeba, nevím, od 300 do 100. Když prostě to nebude tak rychle, jak chceme, tak prostě dáme 200 až 50. Jasný. Jako ale nemá cenu prostě hned ty 2 měsíce. Hned ten první týden, ty vole, tam dávat nuly. No samozřejmě. A to tělo hned půjde do prdele. A... Je tohle důležitá věc a hodně dobrý poznatek. Vždycky a spoustu lidí dělá tu chybu, že oni jedou objem a pak ze dne na den jdou do diety a hnedka si mrsnou úplně nějakou mrdu. U všeho je velice důležitý jít postupně dolů, prostě postupně ubírat sachry nebo naopak navyšovat, když jdete objemu a nedělat nějaký prostě razantní a markantní změny a mrdy. Každopádně tohle tedy uvidíme, až to bude aktuální a přímo teda ta dieta, když já prostě už se znám a vím, že pokud jde o žrádlo, že to bude dobře, to bude bez problému. To je dobrý, ani ta voda se nedrží. Ne, to bude v cajku. Tak a pokud jde o styl tréninku, tak ten teda ty 2 měsíce před soutěžou bude jaký? Bude tam markantní změna nebo? Trošku změníme. Teďka vlastně hlavně jezdí takový ty základní cvíky. To budete moci vidět na svých videích, když jsem teďka trénoval s Ondrou. Jo, takový ty silový, pak tam taky jsou nějaký ty silový v té větě, ale už tam je třeba 1 až 2 silový cvíky a pak hodně na ty svalový vlákna, takový ty menší svaly, na který nejsi zvyklý, jo? Pumpovačky jako? No, pumpovačky taky, ale nemyslíš třeba, když jdeš prsa, jdeš třeba hlavou dolů, třeba spod tý prs a tak. No jako jo, ale málo. Málo. Půjdeš víc. Půjdeš často. Ono je to dělaný právě, že ta dieta nejezdit hned jako s malýma váhama. Hned jsem tady? Povídej. Já se tady budu bavit sám se sebou, vole. Bav se s dívákama. Já mám si hajzl. Vy se neposlouchejte, to svině. Měj se. Tak jo, čau. Tak co zjistil? Já jdu. Teď chudák. Dobrý, takže OK, tady tohle je jasný. Budete moci teda vidět i jiný styl tréninku. A teď asi teda poslední věc v tomto videu, co mě napadá. A to jsou teda moje takové největší problémy a achilová a nevím jaká pata. Byl jsem na soutěži, pokud jde o mou minulost, tak byl jsem na soutěži akorát jednou v životě. Byl jsem v juniorech na mistrovství Moravy, kde mimochodem byl i tady Ondra. To bylo blbý. To bylo blbý. Jo, se tam jenom vysílá, ani nevím, vole, jak jsem tam dopasl, nejsem byl. Kolikátej? To ani nevím, já jsem se dostal do finále a tím to pro mě haslo prostě. Ty vole, vidíte to, kurva. To. A od té doby jsem na soutěži nebyl. Pokud jde přímo o tu soutěž, připravoval ani Vláďa Pajíč a příprava a všechno byla super, ale byla celkem hodně velká vyjebávka, čurákovina, že na tu soutěž Pajíč se mnou nejel, ani mi to neřekl. Řekl, že se tam objeví, ani se tam neobjevil, to znamená přímo ta konečná poslední fáze byla jako hodně velká hajzlárna. Blablabla, což teďka ale je to pro mě po naučení. A to je právě to, byl jsem na soutěži jednou a vím, že moje nejhorší věc a čeho se nejvíce kdy bojí teďka ty soutěže, je pózování. Umím pózovat hodně jako
úvozovkách, aby se neřeklo. Základní póza pro mě úplně, vole, piči, piči, prostě španělská vesnice. Umím akorát double biceps, vole, umím, vole, to asi všechno. Vlastně double biceps. Ale to je zase moje nejsilnější póza, vole. To se zvalíme. Jo, to znamená teďka otázka, jak se třeba tohle učit, že Ondra je z Prahy, já jsem tady na Moravě, což máme 350 km od sebe. To znamená třeba, jak s tímhle začít, jak tohle prostě udělat. Tak vždycky, když se bojuju, tak je 14 dní tady jsem dělal. Tak prostě se na to podíváme. Asi začneme, no, začneme. Tak bylo dobrý třeba, on se dá udělat vlastně ty předpočetní semináře. To je před těma, je třeba předpočetní seminář před mistrovstvím České republiky, před podzimníma pohárovýma soutěžima. Takže kdyby se stavil třeba jeden den do Prahy, bude tam tady, tam jsou všichni fakt Slávek, jasný. Milan Šárek tam možná asi bude. Tam je prostě kecání a všechno o tom, mají to pohozování. Ale není to prostě takový, jako když se na tam někdo podívá a řekne ti, jo, za konce, za konce. Jasný. To má většinou hodně tendence na lidi, co to třeba po několika x letech na Brna. Můj případ? Hodně jako pozují tak, aby se zalíbili těm divákům, jo. Ty prostě chceš na těch prkneš. Ale ty se musíš zalíbit rozhodčím, že ano. Musíš se trošku zaklonit a musíš to mít v hlavě, že nesmíš se vlečenit na ty diváky, když vlastně jsi tam hlavně jako kvůli ním. Samozřejmě. Ale musíš se trošku jako překlonit, aby na tebe viděl ta porota. A musíš se prodat prostě, jasně, musíš se prodat těm, co tě hodnotil. Hlavně na každé soutěži máš jinakší světlo, už prostě je dobrý třeba tam jet. Aspoň dvě, tři hodky předtím, podívat se, jaký tam jsou světla, jo, vyzkoušet si to tam. Tak stačí blbej s tím, tohle polovina no, za tím, jak ano, to jsou, jako to jsou, ale teď můžete slyšet třeba ty zkušenosti, jo, Ondra ten má za sebou x soutěží, x těchto pičovin, a ten třeba řekne i takovouhle chujovinu, která by mě v životě ale nenapadla, ale svým způsobem, nebo ne svým způsobem, ale je to hodně důležité. I takováhle blbost, jo, a na to všechno já budu muset přijít, ale hlavně asi teprve to budu muset naučit to pozování. To znamená, asi v následujícím videu budete moci tady vidět po tréninku s Ondrou, jak mě tady bude učit pózovat. Já potom to ukážu asi mé přítelkyni nějaký videa na internetu, prostě základní pózy. Pak ještě důležité, jestli byste třeba do té klasiky, že by bylo dobrý. Já to nechám plně no, na tobě. No, záleží, kolik budeš vážit, že jo? Tak já doufám, že soutěžní váha moje bude tak 96-8. Si myslím, nemusí, že ne? Tak uvidíme. Tak jako ty moc té vody nedržíš, takže nevím, jak on si takhle říkáš. Ale každopádně, kdyby šel do té klasiky, tak důležitý čtvrt do Prahy. Protože jako... To jsou ty boční, že? To jsou ty z boku, což taky vůbec neumím. Základní pochtoj ze předu, ze zadu. A pak ještě z boku, takovej ten. Jo. Což třeba taky jsem v životě necvičil, nedělal, ale... Ale mě to fakt důležitý do pozování, tak třeba vole... Rok, dva, prostě se připravíš nějaký závody, a pak během prostě půl minuty, posere skrz pozování, fakt jo. Ono, určitě, největší alchymie a nejhorší v kulturistice, prostě bylo je, a bude říkat to každý kulturista, je, dejme tomu asi posledních 14 dní, nebo hlavně posledních 10 dní před soutěží, jo. Super kompenzačka odvodnění, to je to nejtěžší. Uhodnout a trefit přesně ten čas, kdy vypadáte nejlíp, abyste vypadali nejlíp na té soutěži. Teď i v den té soutěže se ještě může spoustu věcí posrat, jo, prostě. Už jen to, jak se kdo cukruje a podobně. Tam je strašně moc věcí, se kterýma já mám minimální zkušenosti, fakt jako malý, což ty určitě máš stokrát větší než já, a tohle nepocení, tohle se teda naučit, pak to pózování, prostě já nesmím být debil. Svou první soutěž jsem si posral pózování, takže teďka se na to budu muset zaměřit, zaměřím se na to a kurva, máme tři soutěže, takže já doufám, že vole, tři ty vole, tři kovy, nějak vole, dcera sebe. A pomluvím tě, vole, takovým způsobem, vole, no, jde, to je fakt. Tak jo, hele, to jste asi takhle mohli slyšet, jak říkám, na studici, která teďka nebudete moci dělat, se spolu cvičili, trénovali jsme ramena a triceps a fuj, ještě chtěl psycho nakonec, teda nechápu absolutně proč. Takže se máte na co těšit, protože mě fakt prohnal, bylo to teda peklíčko a... Že co? Ten šarepice. Přesně tak. Takže my se uvidíme za 14 dní a začneme teda s posingem. Tak jo, takže to je všechno a já se těším na další spolupráci. Tak se mějte. Čau.